Já jsem Daniš, Pete Vaniš a teďka něco k tomu videu. Tohle video nebude nic zajímavé, tak to dobré rekomenduji tvorně, když jsem to neměl koukat, tak to video a to se koukám na bezbušťová, už tady nemůžu dýchat. Tě se na palači nebudu dýchat a tohle je tak, to nebo to, plus Bedřichův intro. Kapitán Amerika a nebo Iron Man. Iron Man. Sluneční brýle a nebo Snapback. Snapback. Janis nebo Pita. Teďka mě zhejtujte, ale já mám radši Pítu. Deadpool nebo Spider-Man. Spider-Man je přirostl srdci a taky je v týmu Kapitána Ameriky. Černá nebo bílá. Růžová, to může být. Adolf Hitler anebo Donald Adolfíček je v mém srdci. Černobyl anebo dvojčata. Myslím havárii. Já teda Černobyl byly lepší. Mzda. Kamarád nebo banán. Banán. Rajče nebo rajče. Banán. Brácha nebo sestra. Banán. One Direction anebo Justin Bieber. Justin Bieber. On má teďka lepší songy než One Direction. No rasist. Nika nebo Mexičan. Sníz vlasy denimu a nebo exploitorovi. Exploitorovi, protože exploited je má ocukrované kapa. Hogy nebo vadňák. Banán. Palec nebo ukazováček. No, já mám radši tenhle prst. Takže tohle je konec dnešního videa. Pokud se vám tohoto video líbilo, dejte like a prosím vás, neberte toto video vážně. Je to ze srandy. A Vaniš!